kategórii malé stredné firmy sa tento rok v našej súťaži Firma roku rovné príležitosti stála firma Mama Coffee. Na pódiu máme pani Martu Kolskú, spolumajiteľku firmy Mama Coffee. Ako vidíte, tentokrát ten symbolický dar pre firmy nie sú farbičky, je to teda vodováha, ako naozaj symbol rovnováhy rôznych ohľadov, genderovej, pracovného, osobného života, diverzite všeobecne. Aký by bol váš vzkaz pre iné malé a stredné firmy, čo je možné robiť, čo robíte vy, a že to ide, a že by teda sa inšpirovali vašim prípadom? Radu od nás, u nás je trošku ta situace specifická tím, že vlastně to vedení firmy přichází hodně z neziskového sektoru, takže nějak jakoby k tomu máme vztah a vlastně přirozeně zaměstnáváme lidi uprchlíky, zajímáme se o fair trade, to znamená, snažíme se o rovné obchodní podmínky s našimi dodavateli, snažíme se vytvářet příjemné prostředí našich kavárnách, tak aby bylo příjemné ke všem skupinám, i těm, které třeba jsou nějakým způsobem marginální nebo znevýhodněné. Takže u nás to nebylo tak, že bychom si přečetli nějaký manuál, nebo že bychom začali nějakými pravidly kodexy, ale spíš to tak nějak přirozeně vlastně bylo takové skloubení té naší předchozí práce v tom neziskovém sektoru s tím podnikáním. Ale doporučit v tom rozhodně můžu to, že je příjemný dělat něco, co dává smysl a určitě to má i dobrou odezvu u zákazníků, kteří prostě se čím dál víc zajímají o to, jaké služby využívají, jestli ty firmy jsou nějak zodpovědné, a, takže nejde jenom o ten dobrý pocit, ale myslím si, že opravdu i ta firma z toho profituje, pokud se chová tímto směrem zodpovědně. Tuto chvíľu sme sa rozlúčili s pani Kolskou a pani Švihlíkovou a ja medzi tým, než budú odchádzať na svoje miesta, prečítam argumentáciu poroty opäť, prečo Mama Coffee víťaz v kategórii malá stredná firma. Odborná porota oceňuje, že i takhle malá firma prošla genderovým auditem, což odráža, že si chce kriticky podívať na svoj stav a odstrániť prípadné nedostatky. Dále má vypracované CSR aktivity a snaží sa byť v tomto ohledu modelom pro iné firmy. Mama Coffee funguje genderová rovnováha, firma aktivně podporuje diverzitu při přijímání nových zaměstnanců a zaměstnanky. Jak uvedli ve své přihlášce do soutěže, jsme si vědomi, že ženy jsou často diskriminovány na základě předpokládaného mateřství. Snažíme se jim proto obzvlášť vycházet vstříc. Ještě jeden potaz pro Mama Coffee.